já mu moc nepomůžu, já jsem úplně... Přátelé, dobré ráno, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska máme teda neděli a já vám řeknu, že celou noc byl tady takový vichr, nevím, jak to bylo u vás, kde vy se nacházíte, ale tady nepřestal vichr a fakt chvilkama jsem se až bála, protože to jste slyšeli, jak to hučí a i teď pořád je. Já jsem si pozbírala prádlo, včera večer jsem jako vyprala. Dvakrát za noc jsem se musela jít podívat na balkon, jestli náhodou mi to prádlo neodletělo, pak jsem se bála. No a dneska ráno bylo suché, takže úplně super v tomto ohledu. Ale to znamená, že budu muset dneska i vyžehlit, protože už toho mám zase takovou kopku a teda nechci, aby se mi to zase navršilo. Ale do toho začalo pršet, tak ještě, že jsem pozbírala to prádlo. Určitě některé z vás zajímá, co jsem měla teda dnes na snídani, tak vám to tady teď hodím. Mám tady tři tyhle křehké plátky se sušenými rajčaty a bazalkou, potřené humusem, který je se sezamem. A potom tady mám rajčata, jak vidíte, mozzarelu, bazalku a mám to taky posypané sušeným oreganem a ještě chili. No, takže dobrou chuť. Tak jste to viděli, měla jsem prostě ty krekry. No a co dneska mám na oběd, nebo máme na oběd? Budu dělat kuřecí karbenátky, mám tady kuřecí mleté maso, bude to určitě i na zítra, protože všecko jako dneska nebudeme, že jo, mít. A jsou to teda muffiny bramborové s čedarem, se špenátem. No to je všecko, nic tam není jiného. Čedar, špenát, brambory, jo a dvě vajíčka. Jak vidíte, tak jsem snědla 1, 2, 3. Vlastně tři jsem snědla teďka na večeři. No a tady zbytek si nechávám právě na zítra. Tady je mám na dnešní oběd a potom si je dojím ještě i na večeři. Nebudu vám tady dávat ještě recept, ony nejsou špatné, ale napadlo mě, že bych do nich příště mohla dát si česnek, protože mě tam ten česnek chybí. Tak tohle bude moje příloha k těm karbenátkům. A jinak dneska, co máme v plánu, ono už teďka je 11:45, tak Adámek se dívá v pokojíčku, má dneska povolený tablet, ale už mu ho budu brát. Zatímco já jsem si umývala vlasy, tak jsem mu říkala, že si teda můžu dívat na pohádky. No, ale budeme dělat přípravu na školu, já vám ukážu, co používám. Už před Vánoci jsem koupila tady ty tři pracovní sešity. Tohle je Kuliferda, jde do školy 1, 96 úžasných aktivit. Pak je Kuliferda, jde do školy 2, zase 96 aktivit. No a potom trojka, jo, brzy budu prvňáčkem. Třeba tady v tomhle, v té jedničce, máte to vždycky rozděleno na třeba pohyb, dítě se pohybuje koordinovaně, je přiměřeně obratné a zdatné. Všechny takové, co s tím dětskem máte zkoušet třeba, jo. Chytá míč, udrží rovnováhu na jedné noze, samostatnost, to je všechno v té samostatnosti, jo. Umývat si ruce, čistit zuby, vysmrkat se, umýt záchod tady třeba je, jo. Vyčistit záchodovou mísu, když je třeba. Pověsit si ručník, jo, obléct se, knoflíčky zapnout, pozor. Pro rozvoj manipulačních dovedností na motorika jsou důležité i takové činnosti, jako je zapínání knoflíků či zavazování tkaniček. Je to tam rozděleno na takové kapitoly, tvořivost, myšlení, jo, zase myšlení, tvary, fakt super. A nestojí to vůbec moc, tady ty knížky, si myslím na to, kolik tam je úkolů, takže já jsem zrovna vzala všechny tři. No, potom tady je ta dvojka, to je třeba stavba, spolupráce a komunikace při vytváření díla stavby, výměna rolí, zralost v sociálních situacích, jo, a pavoučí síť, vytvoření pavoučí sítě, labirint. Prostě jsou tady opravdu, jako můžu jedině doporučit, takže to nás dneska zase čeká. A tady potom ještě to brzy budu prvňáčkem. Tady je třeba popiš, co vidíš v těch situacích různých, popiš, co vidíš na obrázku. A já nevím, tabule. Ve škole se píše na tabuli, poznáš písmenka, která dnes paní učitelka napsala. A zase, jo, písmenka. Fakt vám to můžu jedině doporučit, já jsem s tou knížkou hrozně spokojená. Česká republika, poznáš, co je na stránce, pomůžeš Kuliferdovi rozpoznat, co který obrázek znamená. Jo, takže je to i trochu taková
jako vlastivěda a tak. Takže pokud byste chtěli, není to vůbec sponzorované. Já jsem na tyhle pracovní sešity přišla tak, že my jsme za Rámkem používali takový velký pracovní sešit. Ježišmarja, jak se to jmenovalo? My ho tady už nemáme, je u něho v pokoji. Já se podívám. Tady ho vidíte, Kulifer Díček, taky super, jo, můžu doporučit, to vlastně Adamek, to jsme kupovali přes školku. Tak jsme se k tomu dostali a tady na zadní straně jsou všechny ty sešity a právě i tyhle pracovní sešity. A půjdeme za Adamkem tady na to procvičování, protože je to tak akorát za 10-12. Důležité je, co teda jsem odpozorovala a určitě vy, kteří takhle se připravujete s dětma, tak to víte. Důležité je vždycky, podle mě teda, u nás to funguje, nastavit takový ten čas. Takže my si nastavujeme normálně na telefonu, jo. Nastavím tam 20 minut. A 20 minut třeba, když něco procvičujeme psaní, nebo trénujeme písmenka. 20 minut máme nastavené. A ono potom, když to zazvoní, tak vlastně Adamek nemá potřebu furt se ptát, maminko, kdy a tak, což mě z začátku rozčilo. Tak on nemá tu potřebu, protože ví, že ten telefon zazvoní a kolikrát to fakt tak rychle uteče a on jako až vyskočí a řekne, je to už je konec a zítra zase. Takže myslím si, že tam důležitá, jako já nejsem učitelka ve školce ani ve škole, takže možná to říkám blbě, ale myslím si, že je prostě důležité, aby tam to děcko mělo takový ten vjem toho času, že ví, že jakmile to jako nastavíme a kolikrát on se třeba podívá ještě a vidí, že jako tam pořád ty čísla jsou, tak jako ví, že to jednou zazvoní, jo? Že to není takové kdy, že tam není takový ten to neznámo. Takže u nás to funguje tak. Dneska bude Adamek procvičovat zase ještě psaní písmenka R. Včera dělal R taky a jako jde mu to už dobře, ale nebo dobře, prostě jde mu to daleko líp, než mu to šlo na začátku, už se snaží to bříško dělat stejně velké. Každopádně já mu to tady nalinkuju. Tady to vidíte, má prostě takový blok, kde já mu to nalinkuju. A já vím, že se dají koupit zase i takovéhle jako pracovní sešity, kde už máte ty písmenka a tak. Zdá se mi, že snad dokonce i máme jeden takový, kde se to dá stírat. Nevím, ale kde to je, jo. Ale tady to je stejně tak dobré. Prostě nemusíte chodit speciálně kupovat něco, když to můžete vyrobit i doma. Takže to dneska bude psát R. A potom jsem mu vybrala tady. No já musím říct, že ty děcka to, nebo teda aspoň Adama, to i baví. Že jde vidět, jakmile do toho zahrnete ten pohyb a jo, je to sranda, tak oni ani vlastně neví, že něco procvičují. Takže dneska to bude tady koordinace pohybu a zase, jo, bude opakovat takhle. Válet sudy, sedí na zem, nohy natažené před sebou, ohni se a polož hlavu na kolena. Někdy se u toho člověk zasměje, že jako než to děcko pochopí, co po něm chcete. Dneska ten vlog je, jak kdyby byla, já nevím, příprava do školy. No, tohle jsem si kupovala v Německu, pamatujete? Úplně nádherné. Vidíte, jak strašně je to vypoužívané, ale to nevadí. I kdyby mi to mělo vydržet ještě dalších 20 let, tak to bylo potřeba koupit. No a tady já si vezmu tohle a vlastně dám si tady tak, abych viděla, že to je tady. A potom to další. Tak a tohle budeme dělat až naposled. Úplně první budeme dělat tohle, pohyb. Potom půjde na psaní. Potom půjdeme tady na to, co jsme si teď ukazovali, jo, poznávání těch rozdílů a tady, aby mě prostě řekl. Já jdu pro něho, jdeme na to, já doufám, že jste se takhle inspirovali, vy, kteří nemáte děti, asi to pro vás bylo nudné, nebo vy, co máte už velké děti a tak, tak třeba si říkáte, je ještě, že už je to za mnou, no, nás to teprve čeká, ale tak snažím se, dokud můžu a není to těžké, tak snažím se s ním připravovat. Horší to bude, až bude starší a třeba taková matematika, no už teď z toho mám hrůzu, protože v tom já mu moc nepomůžu, já jsem úplně na matiku, tak to trošku jako ho lituju, no, ale zatím se s ním teda můžu připravovat. My děláme cvičení, kde teda jsme používali dřívka, tloukli jsme jako bubeničci, ale ty dřívka jsou blbé, takže beru pařechy. Nemáme bobínek, takže my budeme klepat takto, do rytmu. 3,
čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, tluče bubeníček, tluče na buben. Výborně, výborně. Tak, a ti o to budu zpívat. Ne, ne, nesmíš dělat rychle. Udržuješ si ten rytmus. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Tluče bubeníček, tluče na buben. A svolává hochy, hoši, pojďte sem. Dámek si tam teď píše ty písmenka R. Já mu tady naškrápu brambory k jeho bramborové kaši, co bude mít ke karbenátku. A on si to tam zatím dopíše a pak má přestávku. Dneska teda to děláme díl, jo? Máme čas a hlavně taky, že jo, my si mezi tím dáváme ty přestávky. Takže teďka jak dopíše, má to nádherné, tak bude mít přestávku. Mám jediné štěstí, protože všechny už jsou hotové. Jo, ukáž. Ukáž. No, to je krásné. A tolik písmenek, kde pojďme spolu spočítat, kolik jsi jich napsal. Ale já zde ani tam. Tak se mnou dohromady, až nebudeš vidět, tak budeš ticho a jdeš spolu. 1, 2, 3, 4, 5, 85, 86. Tak tady máme 86 písmenek R. No ty brďo. Šňůlí. Děti. Tady máme. Dneska teda budou ty karbenátky, akorát, že mě napadlo, měla jsem tam zbytek tady toho balkánského sýra. Takže do toho přimíchávám i ten balkánský sýr. Všecko si to zapisuju, kolik čeho dávám a vážím, jo. No a potom si to píšu do apky. Já teda nepoužívám kalorické tabulky, někteří jste si asi mysleli. Používám jinou aplikaci. Nebudu to tady říkat tak veřejně, kdybyste chtěli, napište mi e-mail, já nemám problém vám to napsat. Ještě tam nemám vajíčko a no, strouhanku jenom trošku, asi nebudu to přehánět. Já teda nevím, jak funguje ta aplikace kalorické tabulky, ale třeba to, co používám já, tak já si tam můžu vytvořit i ten svůj vlastní recept, ale říkám si, že asi to bude stejné. Jo, že si to všechno navážím a potom na konci si to dám do té aplikace i s fotkou, kterou si udělám a vlastně si tam nastavím počet porcí a ono mi to tam všechno vypočítá, kolik jako na tu jednu porci si mám nachystat a tak. No a co se týká té rýže, tak teda děkuji mnohokrát, že jste mi to objasnili, protože víte, že v minulém videu právě jsem říkala, že jsem byla v šoku z toho, jak jsem si navážila rýži, já jsem si ji navážila teda v suchém stavu, předtím, než šla jako na sporák a sedlo mi to těch, já nevím, kolik tam bylo 120 gramů a potom, jak se uvařila, tak ji samozřejmě nabilo a teď já jsem nevěděla, kolik si mám nachystat v té rýže na tu jednu porci, ale to bylo ještě předtím, než jsem zjistila, že si můžu v té aplikaci nastavit jenom jako tu jednu porci, abych viděla, kolik té rýže si mám dát. Ale fakt, jak jsem si navážila těch 40 gramů té uvařené rýže potom, tak jsem si úplně říkala, Ježiši Kriste, to je úplně malinko, proč jí mám tolik, no ale jo, nešlo mi to do hlavy, tak děkuju moc. Už se ti to váří tady bramboriady, za chvílečku. Jo. No to je kuřecí maso, z toho budou karbonátky. Ti chutná. Jo, já vím ty karbonátky. No. To si pochutnáš. Pochutnáš, neboj se. Máme tři rozdíly a máme jich mít dohromady 8. Takže ještě 5. No. Protože tam má víc těch kloflíků a má lidích a jo, tam moc nemá. No tak to bych ani neviděla, čověče. To jsi dobře zjistil. Fakticky. Takže kolik jich máme už na jich? Raz, dva, tři, čtyři, pět, ještě tři. Ještě tři? Ještě tři tam budou, no. Co vám teda můžu doporučit, tak je koupit si tady tu nabíračku na zmrzlinu. Ono je fakt super na všecko možné. Ať už na ty muffiny, tak i tady třeba, co si dělám ty karbenátky, tak mi napadlo, že abych je měla tak v podstatě stejně velké tu porci, tak že si to dám tady a pak si to prostě zvážím. No a plus minus to je jako 2 gramy, jo. Takže super. Tady mám ty dva muffiny. Tady k tomu si dám dva karbenátky a ještě jsem si tady nachystala
jogurt bílý, chili, to mám ráda. Jestli tady utrhnu lístek bazalky jeden, ten bude stačit. No a tady je dnešní oběd, takže dobrou chuť. Myslím si, že to bude moc dobré, tak já jdu na to. Tušíte, na co se chystám, jo? Zase teda, viděli jste to sami, prostě hora. Já si to tady vždycky tak nachystám před televizi, zapnu si na Netflixu něco nebo na YouTube něco a prostě je to taková příjemná chvilka, v podstatě i relax, musím říct, protože já u toho vždycky něco sleduju. Ještě teda si jdu udělat kafe, protože to nesmí chybět, tak to přižehlení, a půjdu na to. A já se s váma pro dnešek rozloučím, protože myslím si, že stačilo a já jdu stejně teďka. Teďka si jdu udělat takový svůj relax užehlení, jo. Jdu si tam něco zapnout a vypiju si u toho kafe, vyžehlím. Já doufám, že se vám video líbilo, že jste se trošku inspirovali. Pokud by vás zajímaly ty sešity, tak vím, že zase by mě plno z vás psalo. Já nechám odkazy dole v popisku pod videem. Není to spolupráce, prostě vám to tam dám v případě, že někdo chce vidět, kde jsme to kupovali my, tak to tam bude. No a to je všecko. Takže mějte se krásně, uvidíme se spolu u příštího videa. Kdybyste nás chtěli sledovat ještě jinde, pokud nás nemáte dost, tak na Instagramu a na Facebooku se taky čas od času objevují příspěvky, takže můžete určitě začít sledovat. Dole v popisku pod videem je odkaz nebo v informacích tohoto kanálu. Taky vám tady vyběhne takové blbost, tak to vám taky řekne, jak nás tam najdete. No. Takže mějte se hezky a ahoj příště.